Diváky na teplických Stínadlech čekal souboj týmu z Pásma, kde se hraje o zachování ligové příslušnosti. Domácí trenér Zdenko Frtěla věděl, že v případě výhry mohou jeho hráči opustit barážové pozice. Jeho protějšek Jaroslav Veselý se mohl opřít o statistiku, v níž jsou Klokani jedním z nejúspěšnějších týmů na stadionech soupeřů. První velkou šanci si vytvořili domácí už v druhé minutě, když Vanda předvedl skvělý průnik a vysunul do šance Horského. Ten se sice prodral přes Vondru, ale pak nedokázal propálit Frivalda, který skvěle na situaci reagoval. Co nevyšlo domácím, zvládli o 4 minuty později hostující hráči. V defenzivě Teplic zaváhal při zpracování míče Lukáš Havel, kterého Václav Drchal obral o míč. Ten si vybral jako adresáta přihrávky Jana Matouška, který nezaváhal a vstřelil svůj třetí gól v této sezóně. A ten čtvrtý si nechal vršovický útočník na závěr poločasu. Ve 40. minutě vyhrál na pravé straně hřiště Drchal souboj s Mičevičem a přihrávku, kterou naservíroval před brankou Janu Matouškovi, nešlo neproměnit. Klokani tak vedli 2-0 a do Šatenci odnesli zajímavý poločasový náskok. Teplice v druhé půli hýřily aktivitou, jenže šance nepřicházely. To však přestalo platit v 67. minutě. Trubač nastřelil míč do vápna a ten se po odrazu od Vachouška ocitl u Roberta Jukla. Ten se rychlou kličkou zbavil Vondry a snížil na rozdíl jediného gólu. Proti očekávání nepřišel závěrečný tlak domácí a když nevyšel během pětiminutového nastavení ani dlouhý outkryč Falušiho a střelecký pokus Vachouška, bylo rozhodnuto. Bohemians vytěžili z 35% držení míče 2 góly a 3 body se stěhují do Vršovic. Tepličtí nevyhráli již 5 domácích utkání v řadě.